Ahoj armádo, vítám vás u sedmého dílu rubriky SL Týden, tak pojďme začít. Tiket týdne Trefa týdne bude určitě tip z našeho Fortuna balíčku. Sázka, že v zápase dvou žump příbram versus Opava nepadne gól, v kurzu 11 mi dávala velký smysl. V Česku jsem pak přidal jedničky pro štěstí do vkladu a vsadil za 1111, .11, abych měl tiket i do videa a nestalo se mi to, co minule. Gratuluji především všem klientům, protože jste mi na Instagram posílali fakt luxusní výhry a o Vánoce už tak máte jistě postaráno. Přidám ještě druhý tiket, před víkendem jsem si řekl, že si složím nezvykle i dvě akovky. Na té první mi vyšlo všechno, krom AS Řím, takže klasika je jedna chyba, ale druhá už úspěšná byla a taky určitě potěší. Zklamání týdne asi nedokážu říct konkrétní tým nebo zápas, protože nikdo vyloženě nevyhořel, o čemž svědčí i naše VIP typy, kde jsou typy na favority s nižšími kurzy a vysokou důvěrou. A neutrpěli jsme žádné KO, naopak 16 výher v řadě. Ale aby tato rubrika nezůstala prázdná, tak zklamání musí být určitě v sázkovkách, kde se rozhodli dát do pozice favorita Manchester City v ostře zápase proti Liverpoolu a nám tak poskytli k trestu outsider kurs na Liverpool. Doteď nechápu proč, ale to mi vlastně vůbec nějak nevadí. Liverpool byl doma, jeho hráči jsou v lepší formě, s lepší psychikou, když vedli o 6 bodů, nyní vlastně už o 8. Od roku 2003 doma ve vzájemném zápase nepokoření. V roce 2003 ještě dával gol Baroš a pak dvěma trefama otočil Nikolas Anelka. Liverpool navíc hrál ligu mistrů doma a to už v, úteru, v úterý. V City, ty hráli ve středu a ještě k tomu venku. Plus se jim zranil goldman, No prostě všechno pro Reds, který to potvrdili i v zápase a od první minuty šli za vítězstvím. Tiket fanouška Na třetím místě se umístil fanoušek s nikem BXVSVN, který mi poslal moc pěknou zprávu ve znění. Lukas, je moc díky za tvou YouTube sérii jak na to a díky tomu jsem pojistil svůj zápas live a udělal jsem moc dobře. Gol v 98. minutě a kurz 26 na Hoffenheim je v skutku nádhera. Druhý se umístil Patrick Freit s typem na přesný výsledek NAL. Kurs 36, že Rangers vypráskají Detroit 5-1 je teda excelentní trefa. Proč to Patrick vsadil, nevíme, ale co mě zaujalo, že vsadil ani ne minutu před zahájením zápasu. Někdy hod i typ na poslední chvíli může být vítězný. Měl jsem tu snad 15 nádherných solovek a vypadalo to, že uděláme konečně díl, kde budou jen mega solo typy a uděláte mi tu největší radost. Pak se ale objevil frajer, který mi tu radost zkazil a to dokonce na dvakrát. Vojta trefil akovku čtyř remíz NHL. Byla to ta noc, kde se to ve mně zlomilo a už jsem těm remízám řekl dost, o čem si povíme za chvilku i v další rubrice. Vojto, samozřejmě bude vše s nadsázkou a k tiketu ti gratulujeme. Chyba sázkovky Vaše neoblíbenější rubrika. No jo, smát se cizímu neštěstí, to je naše nátura. A co tu máme tento týden? Věděli jste, že v NHL je nové pravidlo a už se může hrát i přesilovka 5 na 2? Ne? Takže by Tip sport věděl něco navíc? Nebo že během mapy je linka na počet kilů 26,5, ačkoliv je běžně okolo 70 kilů, a 26,5 mělo znamenat počet kol? Jo, v esportech bude ještě dlouho díra v sázení, a kdo se vyzná, ten se má. Na dalším screenu si všimněte, že Lotyšsko vede 2.1 v 9. minutě třetí třetiny. Níže vidíte live kurzy, opět našeho milovaného typ sportu, které ukazují, že na Lotyšsko je kurz 1.95. Ačkoliv premač kurz byl 1,40 a aktuálně vedou. Nedává to logiku, že? Důvod je jednoduchý. Na typ sportu stále svítilo přes 10 minut stav 1,1, ačkoliv reálné skóre už dávno bylo 2,1. Takže jste mohli vsadit Barák na třetí gól v kurzu 1,8 a fiveka byla na světě. Easy, ne? Příběh týdne Příběh týdne je jasná záležitost. Hashtag zelený obrat. To, že se nás první měsíc drží smolný remízy, už víme všichni. Že s tím statečně bojujeme, aby jsme i přesto nebyli ve ztrátě také. Ale tento týden to vyvrcholilo, když už nešlo vůbec nic a remíz bylo přehršel. Po čtyřech dnech balíčku jsem řekl dost. Konkrétně při zápase Colorado Nashville. Během druhé třetiny jsem se o komerční pauze vydal ven z odpadky za stavu 2-3 pro náš Nashville. Vrátil jsem se a stav byl 8-3. Tady už se to ve mně zlomilo. Pousnul jsem vám uh, KO tipy na Instagram s popisem, že tyhle série uh, smůly má i profík, co se tím živí. A že je to prostě normální věc a musíte vidět, jak k ní přistupovat, a že se v tom uh, neustále nesmíte utápět. Protože v těchto situacích se láme psychika sáskaře a začne panikařit a něco měnit, ustupovat od předem dané strategie a v následujících dnech se vám slíbil obrat, že to dokážeme a budu vám to postupně sdílet. I přesto, že na mě je ještě stokrát větší tlak, než je na vás jako osamělého sáskaře. Zase jsem si dost vyslechl a určitě to nějaký slaboch i vzdal. A výsledek za tři noci je takový, že jsme nic neměnili. Přestali se litovat, vymlouvat se na smůlu a přitahovat tohleto k sobě. Ale věřili jsme ve vlastní síly a schopnosti, Výsledkem je plus 117 jednotek NAL a plus 87 jednotek na střelcích ve službě 50. Dohromady tak 204 jednotek, což při průměrné sázce 2000 na tikety čistý zisk 40 800 za 3 noci. A tím teda rozhodně nekončíme a pokračujeme dál, protože sázení je o dlouhodobosti, ne o třech dnech. Stejně jako mě mnozí za tři dny zavrhli, tak pro další jsem za tři dny bůh. Obojí je špatně, nenechte sebou sloumat emocema, poslouchejte moje pokyny. A na cílové čáře budeme vedle sebe a spokojení. Smůla týdne Smulařem týdne je jednoznačně Vojtález, který se pokusil trefit celý hrací den Champions League. Ke štěstí mu scházela jen výhra Neapole, která ale bohužel poslední týdny předvádí otřesné výkony, a Salzburg tak neporazila. Celkový kurz byl bezmála 600, protože Vojta trefil spoustu zajímavých typů, včetně remízy Slávie na Barceloně. Co nás čeká? V Londýně se odehraje závěrečný tenisový turnaj mistrů. Ve středu se vrátí na scénu hokejová extraliga a Jarda Jagr přijede na Spartu. No a ve fotbale se ukončí kvalifikace na euro kdy hlavně ve čtvrtek hraje Česko proti Kosovu a v sobotu jedou Slováci zkusit zázrak do Chorvatska. Uzavřeme to nedělí, kdy Češi jedou do Bulharska. Doufejme, že už jen symbolicky a tento zápas se mimochodem bude hrát bez diváků. To už je pro dnešní díl všechno, tak vám děkuji za zhlédnutí a čágo belo za týden.